Ve středu 27. listopadu čekala dívky i chlapce z kurzů tance a společenské výchovy již druhá prodloužená, tentokrát kapesníčková. Dívky během ní předávaly chlapcům při dámské volence malované nebo vyšívané kapesníčky, kterých si kapesníčková královna přinesla rovných 20. Dlouho očekávaná společenská událost, na kterou se těšili nejen samotní tanečníci, ale i jejich spolužáci, kamarádi, rodiče, prarodiče a sourozenci, nastala poslední listopadovou středu. Prodloužená, při které převažovala dámská volenka, kdy se přednostně zadávaly dívky s kapesníčkem, byla přímo nabitá energií a úsměvy. Nádherné dlouhé šaty, důmyslné účesy i líčení, ale hlavně dobrá nálada a chuť si slavnostní večer užít, to všechno podtrhovalo atmosféru v tanečním sále multifunkčního centra už od začátku. Hned v úvodu přivítali tanečníci mistrovou Michelle i jejího partnera Petra a první tóny hudby pozvali již ostřílené tanečníky na parket. Střídali se klasické tance s latinskoamerickými, romantické písničky s temperamentními, aby si každý přišel na své. Zároveň probíhal trénink na soutěž, která čeká návštěvníky kurzů v příští předposlední lekci. Inspiraci mohli nalézt v nápaditých přetančeních tanečního klubu TKG Hlinsko, snad nejvíce všechny v sále zaujala polka na píseň Magdaléna o skupiny Jelen. Divácky atraktivní bylo prohození rolí chlapců a dívek na tanečním parketu. Začalo nevinnými otázkami taneční mistrové Michelle, kdo to má při tance lehčí. Odpovědi se různily a tak Michelle požádala tanečníky, aby si při tanci jive prohodili role. To se zvládnout dalo. Dále měli chlapci půjčit dívkám saka, potom motýlka nebo kravatu, chlapci si měli rozepnout košily a na závěr vyhrnout kalhoty až po kolena. Naštěstí nedošlo na výměnu bod, protože střevíčky na podpatku o velikosti 36 by žádný z chlapců na nohu nedostal. Celá výměna přinesla na parket spoustu smíchu, přesto ji návštěvníci kurzů hravě zvládli. Během prodloužené taneční mistrová zvala na parket i hosty, někteří se připojili při slouroku, polce nebo valčíku, další si užili i válc, country nebo živé disco. Prodloužená skončila příliš brzo, nikomu se z pohodové atmosféry multifunkčního centra nechtělo odcházet a pokud platí rčení to nejlepší nakonec, mohou se všichni těšit na pátek 13. prosince na nejhezčí z věnečků.